Máme misi. Kilo chce enchant table, ale nemá knížky. Mně by se ten enchant taky hodil, ale nemám ten zbytek. A že je to kilo, tak si vemu i ty diamanty k tomu. Teď kde je spawn, ale... Moment. Já mám sedlo. Hej, ty jsi mi ukradl koně? Skeleton koně... Je... Hořej, aha, dobře, tak to nevyšlo. A Kilo se odpojil. Můžu říct, že mise pro společný enchant table rozhodně vyšla. Enchant table nemáme a já mám koně, který hoří, když vylezu spod stromu. Kamo, dej mi to sedlo. Každý vlastní cestou teď. A vejstou na spawnu. No krása. Tak já sem prostě dám knížku, dva diamanty. Já myslím, že instrukce jsou jasný. Nazdár, vítejte zpátky na Poké SMP. Dnešní epizoda je popravdě trochu chaos. A já popravdě nechci, abyste se s tou všeho zbláznili. Stačí, že to já nezvládám stříhat. Takže jsem se rozhodl, že si tady udělám takovej decentní v rámci možností trůn a všim vás tím postupně provedu. Že bych k tomu nějak přidal kola? Nicméně. Máme v plánu jít společně do Nedru hledat nějaký Pokémony, což takhle na první pohled může znít trochu nudnějš. Věřte mi, když říkám, že tohle jsem ještě nezažil. Nicméně začalo to tím, že jsme splnili jednu důležitou misi. Kde spravíme enchanting? Nemá někdo sekeru? Já mám sekeru. Nebo tady? Nekoukej na to. Kráva jako může uhnout, že jo? Tak, teď no. Už je pryč. Ta stahovala do humpolisa. Vy jste zlí. Čekej, tak tady uděláme kráva.zip. Zrarovaná kráva. A hele, co já mám? A hele, já mám torčku. Tam jsem? Nice, teraz mám 6 levelů. Já mám asi 50 knížek, takže klidně můžu to... No dobré, pojďme do toho Nedru. Nemůžu víc než souhlasit. Hele, tady sedím já. On mi prostě sebral trůn. Tak uděláme obráceně, tyho Nedru portál dáme do vnitřa enchant ven. Maty, yes. Pojď sem. To je úplně úžasný domek, ale pojď se do něj podívat. Já si tě furt pletu s gamerem, to jak jste oba růžový. Aha. Chytám. To je úplně ideální, ale sem se vejde přesně ten portál. Ještě tu podlahu by som dal do... OK. Vítajte pri renováciách. Tento dom je úplně perfektný, keď ho celý zbúrať a postavíte na dom. Do portálu! Jo. Jo, dobrý. Ty nadšení. Nehýbat se moc. No! OK. Pozor. Ty krásu, to si děláš srandu. Tohle bych chtěl mít bez speedrunu. Tady je další spavner vedle, kdyby vás to zajímalo. Já myslím, že bych zumíral. Ano. Eru, a má ty odvážně umrl. Nemáš moje věci teď? Já vůbec, jo mám asi, počkej. Hoši, možná tři spavnery tu jsou. Já se tady zadělal a čekám, než se dozdravím. Já mám 60 pokébalů. To mi vůbec nevadí třeba. Jsi zabral moje věci. Je to možný, ale já nemám svoje. Abych vám popsal, jak vypadala moje zkušenost s touhle výpravou. Představte si tenhle klip. Krát 50. Takhle prostě vypadá... Peklo, to bylo hrozný. Já jsem reálně víckrát kliknul na tlačítko respawn, než kolikrát jsem otevřel dveře mýho domu. A věřte nebo ne, bylo hůř. Neportujte, já keď se vykopem koně. Ježiš, to hoří, hoří stromy. Všechno to hoří. A je tu Blaze, Počkej, Blaze pošil portálom? Ne, on nám hoří domeček. Protože je tady Blaze. Tomu já počujem, koľko tam je Blaze. Vy keď sa portnete tam, tak vy ste instantně v gulometovej palbe týkoho s Blazeou. Jo, ten batoh. Tady máš pocák. Já chcel zastávat ten vrch, aby to nás to nemohli spilať. Dobrý, nikam nejdu. Mám větší sekírku. Dobrý, tak já nikam nejdu. Já na vás tady koukám z dálky. Takovou facku, kterou jsem dostal. Pojďme chvíli zvolnit. Do Nedru se ještě vrátíme, ale děje se toho prostě moc najednou. Tady se toho taky začíná dít moc najednou. Nevím, jestli jsem tohle už někdy ukazoval na videu, ale ano, není na tom design. Ale prostě mi nevyzbyl materiál a pravděpodobně už to tady takhle zůstane na furt. Nejdu zpátky, protože jsem něco zapomněl, vůbec ne. A teď nejdu nahoru, protože jsem předtím šel zpátky, protože jsem nic nezapomněl. A teď jsem se úplně přesně trefil tam, kam jsem chtěl. Nicméně, ať už tohle bylo cokoliv, sem se potřebuju dostat. Vlastně sem, kam mi nějak neslouží hlava. Proč jsem tady? Trošku jsem těžil. Fakt jenom, ale jakoby... Jako jenom trošku. Pak tu je ještě tohle, komplet plný. A tohle monstrum, taky komplet plný. Abych uvedl na správnou míru to, že jsem já těžil. Tohle byl mimochodem fakt epický záběr. Já samozřejmě ne, tohle těžilo za mě. Já jsem tady od minule vychytal pár much. Většinu z toho jsem vychytal na streamu, takže pokud jste tam byli, tak jste to viděli. To by člověk neřekl. Přidal jsem tady dozadu platformu, jenom abych se měl kde pohybovat a odkud to spouštět. Jo, to jsem přesně chtěl udělat. Připojil jsem tady dva brass funnely, který dokážou vyplivávat z čestky celý steky. A hlavně jim můžu nastavit tenhle filtr, ve kterém mám nastavených pár bloků, který prostě nepotřebuju, protože
tamhlejch je těžká hromada. Ono jakmile to hodím do kontrapce, tak to začne vyplivávat z veškerých beden, který tady jsou. Tudíž mi tam pak zůstanou jenom ty důležité věci a hlavně to může být avk třeba celou noc a vím, že 100% o nic důležitýho nepřijdu. Dokonce už mám i plán na verzi 2.0, ale tu zatím asi nepotřebujem. Mě fascinuje, že kdybych tady s tím inventářem umřel, tak bych si toho pravděpodobně ani nevšiml. Jsem bohatý. Tohle je prostě tak dokonalá věc. Dal jsem tam pár itemů, jenom abych vám ukázal tuhle další část. Zase ve chvíli, kdy to hodím do kontrapce, tak se mi tady spojí ty interfejsy. Shootou to jde do bedny a z bedny to zase vyndávám tím funnelem. To je možná shoota, nevím, jedno z toho. A začne mi to padat tady do té shooty a do téhle bedny. Tím pádem já už se vůbec tady nemusím patlat s tím žebříkem, který je za mnou a vyndávat ty věci postupně ze všech beden, což byla fakt otrava. Ale krásně se mi to nahází všechno sem, já si to jenom vemu a tady už si to můžu protřídit. Tolik k upgradeům, já vám ale chci ukázat ještě jednu věc, ale na to se musíme vrátit malinko do minulosti a přidat k tomu killa. Tady je ta hlavní bedna. Okej. Okay. Wait, moment. Chápem to správně, že toto je toto jakože motor a dole to kope pod zemou? Jo, můžeš se tam klidně podívat. Nevím, jestli teda... Jo, ta cesta von? Počkej, já tam hodím vodu. Neutopím se cestou hore? Já mám konečně 30 levelů, já odmětám umřít. Víš čo, až bude mít Aqua Affinity helmu, tak to pojď se I když to teď tak nevypadá, to co se teď stalo a to co následuje, spolu souvisí. Tu je to prkienko, zrovna je na ně položený nožík. A položíš ho na to drevo a zobereš sekerku, klikneš na to pravým, tak máš z toho tu kvoru a máš z toho drevo. Alebo, keď máš nůž a kosíš s ním trávu, tak vtedy vlastně máš šancu na tie stro. Já jenom doplním, z tady těch stro se dá kraftit lano, to je důležitý. A... Kelu, zubat, neštví ma. Takže funguje to jako lano, paráda. Ale myslím, že by to malo fungovat jako keď dáváš scaffoldingy zo spodu, že keď to dáváš z dola. Yes! S tým jeme jíst pozrieť dole do tej jamy? Nekecej, aha. Máš tu nožík navíc? Ale a kudy, no, kudy chodíš dovnitř? Pokračuj dělej. Tudy? Kompletně dokola. Řekl si už. Proč to nemáš tady prostě? Já jsem zatím neupravoval tu stavbu, len jsem prostě, si... Tak prostě jako, tady? To prekopal. Běhám dokola, to je strašný. Já už jsem u Hunga Bunga, už jsem tam. Já jsem se zatím teprve dostal k tobě dovnitř. Nejhorší je, že já tam vejdu a teď ještě běžím jednou dokola, protože ten druhý vchod je namířený taky úplně jinam. Yes, to je prostě jako naopak ten scaffolding, proto se mi to zapáčilo, ten napad taky. Pokračujeme. Do toho hovoru se přidal ještě Papi, nebyl s náma teda vloženě na serveru, ale přinášel rozhodně důležitý informace. Vy dva dohromady to nebude dělat dobroty. Jako. Že o tom zrovna mluvíš, ty. A to bylo jedno patro. A jsme dole. Počkej, ale to nevyzerá, že by to nějako daleko došlo. Ne, tak aha. Se to možná seklo o jednu tu, o jednu zem. A diamanty, kukaj, hore, machám creeper, to čo tu utěká za ty tebou. Ty kráso, ty diamanty si vem klidně. Teda zrovna, tak nějak rozmýšlám, či se mi tam úplně chce. Dvakrát jsem kliknul, dvakrát vedla. No a tohle teda jako vede 3000 bloků tímhle směrem. Takže hovoríš, že už jsi začal kopat tunel. No, takovej, no, začal jsem, no, tak bych to nazval. Říkám si, třeba najdu nějaký super terén, ne? 90% cesty oceán. Tam se mi úplně nechce pokračovat, protože tento výzor. No. Hello, bye. Odleze za náma. Nebo ne? Ne, dobrý, rozmyslel si to. Myslím si, že toto byl o mnoho lepší nápad, jako ten kýblík vody. Pak jsme se nějak dostali ke skeleton spawneru, což byla asi hodina tohohle. A co kdyby... Teraz to bude ano. A dává to XP? No to nevím upřímně. What the fluff? To je super, píchni si do skeletona. Hej. What the fluff? A co by mě ale jako už zajímalo? Já si myslím, že hej. Z čehož vzniklo tohle? Já nevím, proč mi to přijde tak vtipný, ale mechanická ruka s mečem, která zabíjí skeletony má prostě něco do sebe. Co já bych rád vyzkoušel, když na ten meč dáme looting, bude to fungovat? Můžete vidět, že radost objevovat věci u mě pořád přetrvává? Jako samozřejmě teoreticky mělo by. Samozřejmě a teoreticky to úplně nedává smysl. Moment, já vlastně můžu použít enchant table. To teda jako nemůžu, ale potřebuji se jenom dostat na 30. level. Mám jeden. Dobrý začátek. Napadá mě, ale kde vzít nějaký věci a kam je dát, abych z toho měl levely. Ale nenechte se zmást, pec to není.
Na tohle jsem nějak zapomněl. Já tomu jako nechci říkat továrna, jenom takový menší ulehčovač na sandpaperování tady těch rose kvarců, což se normálně musí dělat v ruce a je to dost blbý, tak jenom hodím sem a automaticky se mi předělají. Tohle se stalo na streamu, ne? Teď mám fakt těžký okno, ale mám pocit, že jsem u toho mluvil. Já to asi spáchám hned tady vedle. Už i golbati jsou ujetý na kaktusy? Jak to vzdal, prostě ne. No nějak se mi to tu snad povedlo zapojit. Teď ten fén bude foukat horkej vzduch přes lávu na tady ten pás. A snad ve chvíli, kdy tam hodím item, by se měli začít přepejkat. Yes. Otázka, jestli to stihnou, až nestihnou. Ten pás bude muset jít prostě extrémně pomalu. Jo. Au. Tak mi nedošlo, že to zapálí i mě. A vypadá to... Yes, yes, je to tam! Tak tam máme pec, která maká zadarmo. Akorát já jsem tak nějak chtěl... Nemáme to dávat expy? Jo, aha, já musím nejdřív udělat crushing wheels. Wait, slyšel jsem zvon? Co se tady děje? Ten zvon byl Kelo, což je nádherná příležitost něco vyzkoušet. Ahoj. Maty, ahoj. Bio, Maty. Jo, čau. Zdravím. Hele, já jsem totiž dostal jeden komentář a strašně mě zajímá, jestli to bude fungovat. Počkej, já to zkusím rychle. Yes! Ne. Počkej, já to držím? Jo, ty držíš mě a já držím tamten. A když uhneš rychle myší a sedneš do tohohle, tak znova, jo. Tak. To je nice. Cože? Hele, my jsme letěli. Já ten mozik mám u seba. Já taky. Ale viděl jsi to, my jsme chvilku letěli jo, nahoru. Musíme jít na větší priestranstvo čisté. Papi přesně o tom to hovoril, že keď my dve se stretneme s Matým, tak robíme nějaké velmi zajímavé věci. Sedím. To si děláš srandu. Počkej, vieme to ovládať? Oh no. Ja umiem co teraz. Tak ja som nad týmto rozmýšľal trošku inším štýlom, tak môžeme... Tak. Oh no. Ne. Ja ťa držím u seba, počkej, čo? Cože? My sme vynalezli teleport. Tak to môžeme teleportovať kohokoľvek, kankoľvek, úplne. To mňa zaujímalo, lebo ja som fanúšik Garry's modu a neviem, či to... Nemáš loďku náhodou pri sebe? Ja myslím, že som to... Skúšal v kreatíve a tam mi to tak nejak akože šlo. Možno skúsim dať na suš, možno to by pomohlo lepšie. Ja som utopil loďku. Jej tam nechám proste. Lebo ona ťa akože tlačí. Jo, že by si ako plaval, jo. Zde môžete vidieť Kela ve voľné prírode. Zde môžete vidieť Kela a magickú loďku. Kelová bežná zábava je pohazování s loďkami. Nefunguje to. A ty ideme teleportovať. Poď, dobre, skús sa. No, a jak to chceš ako nasmierovať? Sadaj do mňa. OK. A ideme! Jedem! Ja, dobre, nehejbej sa. Ja som vpredu, ja môžem pilotovať. Ja sa môžem dívať, ale nesmím sa dívať na teba. Aha, co to je? Prosím, co to? Vážení cestující, hovoří kapitán letadla. Děkujeme, že jste zvolili linky Mankard Waves. Smart Cards. Tak to, myslíš si, že doletíme k bordru za velmi rekordný čas? Ono to letí docela rychle, co? Už jsme proletěli mňa. Zakupujeme v oblasti, kterou mám velmi tmavou na mapě, tak se zvedavý, či ho objavím. Ale uděláme průzkum, aspoň nějaký. Jo. Vyzerá to skvělo. Najlepší, že ty máš to zubata ještě, jak tam monete ten zubat na spona páňa. Mě spíš děsí, že jsme 550 bloků vysoko. Len? Koukám na mapu, zajímavý. Vyzerá to velmi pěkný, taky parádný terén pod námi. Jako kam se hrabe Elytra, kdo prostě potřebuje, hej, taky se ti to seklo? Počkej, jaká je naša výška? No. Počkej, on spadl server. Ne. Jop. Ne. Velkou silou přicházím odkaz odpovědnosti. Jo. Hele, já jsem furt v minecartu a padám dolů. A je tady i ten druhý, já furt držím ten druhý minecart. Mě se zajímá, kam spadnu. Fakt zajímá tvůj pohled teraz. Jakože, tohle je docela fajn pohled, ne, že ne? Já se jenom těším, až někdo najde random dva minecarty pod vodou. Co bych tomu řekl? Děkuju za komentář. Nicméně, co se tohodle týče, hele, mám pec, to je dobrý. Tyhle crushing wheel se totiž kraftějí trošku složitějším způsobem. Nevšímejte si prosím toho, že hořím. A na to, abych to vytvářel, máme fakt nabitý program, kámo. Ten není farma na kaktusy, to je farma na pokémony normálně. Já jdu najít nějaký způsob, jak získat 30 levelů a enchantnout looting. No nekecej, looting je tam. Ratato?
pohodě? Tam není tajný vchod žádnej nebo tak něco? A kámo, a ty jako, a ty, hej. Ten deployer dostal achievement za Monster Hunter, to snad, tak to je hustý. Co to? Experimenty? Jak to vypadá s tím lootingem? Jest, teď tam přibyly 4 šípy. To není úplně normální drop, tak paráda. Teoreticky by to mělo mít větší šanci na dropnutí nějakých třeba enchantovaných luků nebo armorů, který se pak dají tady odenchantovat. Tím pádem by se to jako dalo prohlásit za AFK XP farmu v rámci možností. Je jenom malej rychlej detail. Tady už je design. Dokonce jsem to i trošku zrychlil a přidal jsem sem další katapult, takže už by to snad mělo pojmout víc než jednoho člověka za 5 minut. Jinak přidali jsme sem tyhle hroby. Takže už nemůžu ztratit ani věci a ani levely. Jenom důstojnost, když spadnu ze skály. Tady se toho prostě děje tolik najednou, já absolutně nestíhám. Tohle třeba vyeskalovalo do úplně jiných rozměrů, ale prostě se mi to sem nevejde. Ale mám aspoň něco, čím vás můžu navnadit do další epizody, takže jenom bonus. Nicméně zpátky do Nedru. Nezničíme tam jako jeden ten spawner na ty blaze? Já bych je zničil klidně všechny. A jako mně přijde, že nám vůbec nic nepřináší. Jako těch blaze je tady fakt jako hrozně moc. To tady lítá jak ve Star Wars. Hoši! U toho portálu, aha, co jste, pojďte jakoby směrem k tomu blazovi tady jednou. To je zrovna docela jako tím směrem přesně jít nechci, ale jo, myslím, že to vzalo, ne? Zjistíme, jak je to odkopen tak. Jo, máš wrench? Mám wrench, ale nejde to zobrat s tím. Ale hádám by to mohlo jakože deaktivovat ten spawner snaď. Bo za každým, keď jsem to zobral s wrenchom, tak to akurát spravilo to, že ho to pustí. To spadlo samo? Já myslím, že jsi na to kliknul. Já jsem na nic právě neklikal, já jsem se bál na to kliknout po dnešních zkušenostech s vozíkmi. Hele, máme dobré, navštěvu. Plán B, já to rozbijem. Já bych dobré, to spawner je gone. Super, teď ty blaze. Tak jsme vyčistili celou fortresku, nic zajímavého se tam nedělo, takže to můžeme vesele přeskočit. A zrovna jsem našel ten nejvíc chaotický klip. Ale fakt, byla to nuda. Jedem dál. Máte na sebe zlato něco? Aby náhodou na někoho zrazu nebo já jsem teď zjistil, že mám někoho jenom helmu. Já nemám nic. Tak dobrý. Já měl éru. Ale tak už mám, věci, už mám. Co je vlastně jako cílem té dnešní výpravy? To je jako, že... Držit Blazo, očivě. Kevo chtěl neumřít, ne? Co? Maty. Maty? To se nemělo stát. Víte, co se ještě nemělo stát? Že jsem já vlez do Nedru. Na procent. Hold kebabu. Maty, já ti donesem. Já žádnou knižku nevidím, to počkej. Co mi doneseš? Chudák Maty, mě už já jsem cestu smrt neslyšel. Já teda nevím jak vy, ale jako já už mám Nedru docela jako dost. Já se to nedivím. Tady těch Dček, těch waypointů. Maty! Kilo, dělej, jdeš mě zabijet ten skeleton. Kilo, pojďme skeletoní. Teda to jsem úplně zapomněl, že se dá vlastně fungovat takhle na Soul Sandu, co jo. Tenhle klip tu je víceméně jenom proto, abych si napravil reputaci. A kam teda půjdeme? Domů. Rovno. Já koukám, já tady vidím už ten normální biom. Hej, ale... Vás ještě něco z něho vypadlo, z Matyho? A duše a život a chuť. Další klip pro nápravu reputace. Co je sakra tohle? To je chodící madrace. Co to je? To nějaká lavička, ne? Lavička? Co je? To asi neprojde, že jo? Ne, ne! Na prvou šupu! Což, ale level 44! Nemáte někdo počítač u sebe náhodou? A právě na něm hrajou majinec. Já jsem přesně věděl, že tohle někdo řekne. Není na ten Nether... Máš tady jeden krumpáč. ...dámové a slečny jako moc brzo teďka. No jako, taky jsem si jako říkala, jestli to moc jako nespeedrunujeme. A s těmahle moudrýma slovama. A nevím tě, gamer. A to je gamer. Já si myslím, že ten Bright vedla mě. Že se pletou. Tak. Ale... Tada! Loďka. Přistupte blíže. Přistupte blíže. Počkej, jak to děláš? Jsi magický. Jsem čarovný. Když se vám nechce chodit. Wow. Přičky můžete v tom sedět dva. Ne, jste těžký. To... Ne, jo, hezky. Ne, jako hele, chce to hodně energie, abych vás k sobě přitáhl, jo? Wait. Tak dík, no. Kilo, tady máš lodičku. Výstup číslo dva. Kdo se odhodlá být? Hele, i s lavičkou to máme. Kámo, to je divný. Jak to děláš? Eru, sadni si do toho. Ne, to mám zabije. Nezabije, to nezabije. To pozor, je úplně bezpečný. Už je to vychytaný, vidíš to? Oh. Tak jo.
Ale já se vůbec nedivím, že to padlo zrovna na mě. Brajk, Maty, tvoje schopnosti potřebuju ještě vela tréninku. Maty, vyhráváš sandwich. Ej! Stačilo jenom umřít 20krát, super. Dobré, schválně, tak kde to, statistiky? Ha, tak já začnu, tak já mám teda 16. Já mám 14. 29. Oho! Amatéři, ach jo, 59. A? Čas na like pro YouTube algoritmus. Jenom, co to sakra bylo? Jakože čekal jsem všechno, ale že z toho vyleze prase a začne chrochtat. A víte, na co je ještě čas? Na další epizodu. Co je tohle? Toto tlačítko definitivně nič nerobí. Ještě spravíme len experiment, či to tlpá voda do cibudy, ne, tu to padám furt. A skúsime experiment. You spin me right.